Zdravím vás rokeři a rokerky, jsou tady další rock news na televizi Rebel. Všestraná skladatelka a zpěvačka Vladivojna Lačíja rozhodně nezahálí. Po tom, co vydala čtyři úspěšná alba a tři soundtracky, teď proskoumává metalové vody se svou novou kapelou, která se příznačně jmenuje Vladivojsko. Ovšem, jak sama Vladivojna říká, je to spíše souhrá náhod, že tato kapela vznikla a poděkovat můžeme za to především Herečce Tereze Brodské. Ta totiž zpěvačku zlanařila, ať se jde na nějakou začínající kapelu podívat. Ta se šla podívat, sedli si a teď spolu hrají. Vladivojsko má aktuálně k dispozici dva songy: mrtvá a elektrický smog, plus nějaké ty koncerty k tomu. Podle mě je to super kapela, možná, že to dopadne dobře. Každopádně, pokud se chcete dozvědět více, tak se mrkněte na vebrády a Čas Rok. Mějte se zdar.